Vážení spoluobčané a všech 79 pohlaví, v letošním roce se na vás obracím už v době sněhových svátků. Pan prezident Pávek ještě nedostal notičky od Koláře a americké ambasády a tak vám bude lhát až na Nový rok a já mám příležitost lhát vám a nasrat vás jako první. Nejdřív bych vás chtěl upozornit, že byste po vzoru našich západních sousedů měli přestat používat ošklivé slovo Vánoce. Mohlo by to někoho urazit. Vy víte koho, a to by se pak Vítek a jeho tým Kryt zlobili a museli by korigovat vaše názory. Nikdo nechce domovní prohlídku na Vánoce. Na sněhové svátky, Vítku, nezlob se. Přísahám, že tohle bylo naposledy. Už se to nikdy nestane. Předem svého projevu bych vám všem chtěl poděkovat za vaši masivní a neutuchající jasnou podporu. Vám všem 4 zbývajícím. Konkrétně Karlovi, Lojzovi, Apoleně a Jarmile. Přeji vám do Bohnic krásné vánoční... Promiň, Vítku, to bylo fakt naposledy. Sněhové svátky. Lidé i po 2 letech věří, že to, co děláme, nemůže být pravda, že po těžkých časech přijdou lepší chvíle. Ale musím vás ujistit, že to absolutně nehrozí, takže vás čekají ještě 2 roky naprostého amatérismu a totální neschopnosti. Děkuji i těm, co nám nefandí. Díky za to, že jste si 2 roky nechali naprosto nehorázně srát na hlavy, což by se v žádné jiné zemi stát nemohlo. Tam by už dávno byla občanská válka. Měli byste také vědět, že já za nic nemůžu. Za všechno může Babiš a Putin. Sotva skončil covid, za který může Babiš. Vyhlásil nám Putin válku a zasáhla nás energetická krize a migrační vlna, za které může Babiš a zejména inflace, za kterou může Schillerová. A taky zdražila Nutella, za což může Babiš. Vůbec by mě nenapadlo, když jsem kandidoval, že by se něco takového mohlo stát. Jsem totiž úplný blb. Chápu, že to nemáte lehké, ale my jsme v pohodě, nás platí Jirka Soros. Ale pro vás to musí být strašná soda, co vám ten Babiš nachystal. To vám fakt nezávidím, ale je mi to úplně jedno. Taky jsme se museli postarat o dostatek energií, především pro Německo. Takže jsme pracovali na tom, abyste vy vyráběli elektriku, my ji mohli zalevno prodat Němcům a ty vám ji pak mohli draze prodat zpátky. A k tomu všemu jsme plnili náš vládní program, ať už jde o naprosto debilní reformy, nebo o vaše strašlivé zadlužování a ožebračování. Věřte mi, není to žádná prdel takhle to všechno posrat. Samotného mě až překvapuje, jak rychle se nám podařilo všechno rozmrdat, ale povedlo se. Nejvíc mi dělá radost ta inflace, díky který teď máte mnohem méně peněz na placení německé elektriky. Ale taky to, že díky nám nebudete tak tlustí, protože je Nutella hodně drahá, že díky naší vládě nebude vaše životy ohrožovat kdejaká bába cukrovým. Koho by napadlo, když jsme vám lhali ve volbách, že lžeme tak moc, a to vám to Babiš říkal. To jsou paradoxy. Chtěl bych vám dnes říct, že já osobně i moje vláda si to vše plně uvědomujeme. Vnímáme všechnu tu nejistotu, nepohodlí, složité životní situace, únavu a obavu z toho, co přijde. A chtěl bych vám říct, že je nám to úplně jedno. My tady nejsme kvůli vám. My máme notičky od úplně jiných lidí, co platí líp než vy. V posledních 2 letech jsem se vám vždy snažil nehorázně lhát o tom, jak všechno zvládáme a víme, co děláme. Dneska už si jen ty největší idioti myslí, že jsem to myslel vážně, což fakt nechápu. Ale fakt takový zoufalci existují. Pořád mají naději, že nejsem jen patologický lhář. Ale ta naděje je zcela marná, jak už to pochopili i ti hloupější z vás. Fakt nezávidím Babišovi, až po nás bude ten strašlivý průser přebírat. Z toho se posere. Jinými slovy, příští rok bude to neustálé zdražování pořád pokračovat. Škodovka bude v prdeli.
Projeví se to naprostou katastrofou u všech subdodavatelů a bude se propouštět. Docela by mě zajímalo, jestli ty lidi, co nás platí, to dělají pro Číňany vědomě, nebo jsou tak blbí. Já si nemyslím, že jsou tak blbí, takže to asi dělají pro Číňany. Ten Green Deal a tyhle všechny debility. Vlastně je neuvěřitelný, jak všichni věříte, že když vám zakážeme dieselové oktávky a ty z vás, co na to furt budou mít, si koupěj Teslu, změní to klima. Leda tak klima v té Tesle, až vám dojde baterka. Měli byste vědět, že i příští rok budeme rekordně investovat peníze, co nemáme do cizích zemí, podle toho, jak nám to nařídějí lidi, co tady opravdu šéfujou a vy z toho nebudete nic mít. Investujeme také do naší obrany, protože je to důležité. Takže vždycky, když se Jana ožere, začne hustě tweetovat, což je brilantní zahraniční politika. Naše virální virtuální diplomacie je jedna z nejhustších na světě. Náš stát musí být efektivní ve výběru daní a zavírání hub těm, co do nás prudí. Dobrou zprávou je, že příští rok se díky digitalizaci významně posuneme k naplnění tohoto cíle. Budeme vás více fízlovat a dál budeme trestat keci na Facebooku tvrději než znásilnění. Začnou se také pozitivně projevovat změny ve školství, které děláme proto, aby naše děti a mladí lidé dostávali kvalitní výplach hlavy od nevládních neziskovek, které platí vláda. Dokončíme taky důchodovou reformu a tím vším dáme perspektivu mladým lidem, že budou žít v prosperující socialistické společnosti. Staří lidé žádnou perspektivu stejně dávno nemají a jenom prudí. Vážení spoluobčané, je uklidňující a povzbuzující vědět, že až bude Babiš řešit tenhle kolosální průser, já a moje vláda budeme dávno někde za kopečkama. Musím říct, že to Bábovi fakt nezávidím. Vím, že věříte, že to nejhorší máte za sebou a přichází rok naděje. Kromě toho, že naprosto nechápu, jak můžete být tak blbí, taky vím, co se na vás chystá a fakt je mi vás vlastně i docela líto. Jak jen může být sociopatovi z Brna něco líto. A přejme si, abychom žili v bezpečnějším světě, tedy naše vláda, někde v Jižní Americe, v nějakém pěkném privátním rezortu. Do roku 2024 můžeme hledět s optimismem, ale všichni víme, že je to naprostá blbost. Pěkný večer.